Atomos Ninja 5 je náhledový monitor s funkcí rekordéru, který má 5,2 palců, velký 10-bitový displej s Full HD rozlišením a jasem 1000 nitů. Monitor váží 360 gramů a obsahuje aktivní chlazení, jehož chování si můžete nastavit podle potřeby. Šasi má z hliníku a ABS polykarbonátu. Oproti běžným náhledovým monitorům zde nic nevrže a je bytelný. Napájí se pomocí baterií standardu NPF ze sítě nebo V-mount. Na jednu NPF 970 baterii vydrží přibližně 2 hodiny nahrávání při maximálním jasu a F750 3/4 hodiny až hodinu. Rekordér nahrává na 2,5 palcové disky, které se vkládají do MasterCaddy 2 boxu. Jeden je i součástí základního balení. K němu dostanete adaptér do sítě. Nahrávat můžete do formátů ProRes, ProRes RAW, Avid DNX a H265 v závislosti na možnostech vašeho fotoaparátu nebo kamery. H265 a SDI RAW si musíte aktivovat za poplatek. Apple ProRes je industry standard kodek a oceníte ho při odevzdávání profesionálním produkcím, které ho mohou vyžadovat místo interního záznamu. Zároveň je tento kodek méně náročný pro hardware vašeho počítače než spotřební H264 a H265. Krom 10-bitového ProRes můžete s některými fotoaparáty a kamerami natáčet do 12-bitového ProRes RAW. Ten otevřete v programech Final Cut Pro, Adobe Premiere, Edius a Avid. Pro DaVinci Resolve musíte ProRes RAW konvertovat do Cinema DNG přes program RAW Converter, který vyvinul Nikolaj Pogněrebko a najdete ho v App Store. Díky ProRes RAW můžete v postprodukci měnit vyvážení bílé bez degradace obrazu, jelikož je součástí metadat a zároveň se i díky RAW zbavíte berliček typu korekce objektivu, redukce šumu, doostření a další. To se může hodit například u A7S 3 při duálním ISO 12800, jehož interní záznam je příliš vyhlazené redukcí šumu, která se nedá jinak vypnout. RAW je maximum, co můžete z vašeho zařízení dostat a nemusíte řešit ani barvení log. ProRes RAW ještě můžete přepnout do nekomprimované HQ, ale sám v tom nevidím žádný přínos. Atomos se připojuje ke kameře pomocí HDMI konektoru, ale můžete si přikoupit i SDI modul. Jeden HDMI konektor má pro vstup a druhý pro výstup. U výstupu si můžete zapnout LUT. K Atomosu doporučuji přikoupit klec, která nejen chrání fyzický rekordér jako takový, ale získáte díky němu i další možnosti uchycení, klemp proti vyvyklání HDMI konektoru a malé háky pro přidržení SSD disku. HDMI konektory se nachází na levé straně. Na pravé straně najdete tlačítko pro zapnutí, výstup na sluchátka a vstup pro mikrofon. Díky tomu tak můžete k vašemu fotoaparátu připojit 2 mikrofony. Zvuk z mikrofonu zapojeného do fotoaparátu totiž přijímá Atomos přes HDMI. Displej je možné kalibrovat sondou a umí zobrazit nejen barevný prostor REC 709, který najdete běžně u náhledových monitorů, ale také HDR. V nastavení vstupu si určíte značku kamery a zvolený picture profile. V mém případě šlo o S-Log 3. Kdybych použil LUT, která změní matici, převod by nemusel být přesný, takže by mi monitor ukazoval například přepálená místa tam, kde nejsou. U vnitřního převodu v Atomos HDR PQ k tomu nedochází a displej věrně zobrazuje, co fotoaparát vidí. A díky tomu, že displej nelže, fungují i pomocné funkce pro exponování jako False Color, Waveform, Zebra a další. Dále umí zobrazit Crop Marks, Anamorphic Disquise, přiblížení obrazu, Focus Peaking a náhled v černobílé. Rekordér se ovládá dotykem na displej a nemá žádná fyzická tlačítka krom jednoho pro zapnutí. S Atomos Sync ale můžete rekordér ovládat na dálku mobilním telefonem. Nahrávání v rekordéru nemusíte zapínat ručně, pokud vaše kamera podporuje funkci HDMI trigger. Atomos pak krom červeného rámečku umí rozsvítit i malé diody značící nahrávání. U některých fotoaparátů jako A7S 3 můžete nahrávat naráz externě do ProRes RAW a interně do komprimovaného kodeku, čímž získáte zálohu. Krom toho je možné mimo RAW interně nahrávat do 25p a externě do 50. Každopádně maximální počet FPS pro Atomos Ninja V je 60. Pokud chcete více jako například 120 ve 4K rozlišení, kupte si novější model Atomos Ninja 5 Plus. Co dále musím vyzdvihnout je přehrávání záběru, které probíhá prstem po časové ose a je tak okamžité. U Sony mám problém se trefit u dlouhých záběrů do správného místa. Další výhodou je pohyb mezi záběry ve složkách. Atomos Ninja 5 můžete mimo jiné využít i jako druhý monitor k vašemu notebooku na cestách nebo pro účely screen capture, jelikož to nijak nevytěžuje hardware vašeho počítače. Atomos Rekordér pravidelně aktualizuje a při registraci na jejich stránce získáte prodlouženou záruku
na 3 roky. Nový firmware stačí nahrát na root SSD a vložit jej do rekordéru. Pokud se zaobíráte živým vysíláním, můžete si k Ninja 5 koupit modul Atomos Cast, díky kterému získáte 4 HDMI vstupy a několik tlačítek pro ovládání. Atomos Ninja 5 si pak displej rozdělí na části podle počtu vstupů a budete z něj mít režii. Atomos jsem v rámci testování baterií nechal běžet 8 hodin v kuse při 22 stupních v interiéru a nepřehřál se. Naopak jsem s ním natáčel i v mrazu a fungoval bez problémů. Jediné, čemu bych se vyhnul, je déšť, jelikož na vrchní části se nachází průduchy pro aktivní chlazení. Celkově tento produkt hodnotím velmi kladně a mohu ho doporučit dále. 5,2 palcová uhlopříčka je dostatečná pro svícení i vnímání herecké akce, zároveň není příliš velká pro práci s gimbály a nepřevažuje fotoaparát.